Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za říši. A minule jsme tady odplatili útok na Grunburg, takže armáda, zřejmě hlavní armáda z Tyrlandu dostala co proto. V podstatě byla smetena z povrchu zemského. A nám teď nezbývá nic jiného, než se vrátit asi do nulu a zaútočit na něj. Máme trošku menší jako ztráty, ale říkám si, že to asi řešit úplně nebudu, protože ta posádka v nulnu není tak velká, stejně jako ta armáda. No uvidíme, protože já se nemůžu teďka hejbat, musíme počkat kolo, takže uvidíme, jak to tam bude. Jestli tam náhodou, jestli naverbuje nějaký lidi, jestli má peníze na naverbování lidí, no doufám, že ne. Každopádně my musíme začít tady opravovat, opravíme, vylepšíme a jasně, někdo mi říkal v komentářích zbourat kolbiště, já to vím, že to mám zbourat, myslím, že jsem to v minule i zmiňoval, že to zbourám, ale teď ho nemám zase na druhou stranu kde postavit, takže to tam nechám, že jo, není potřeba. Tady pak máme ještě na výběr v Helmgardu. Já jsem si ten Helmgard chtěl nechat jakožto takovou, vzhledem k tomu, že to je v tom průsmyku tady. A je to teda taková ta pevnost, která to tam brání. Jo, že těžko říct, co by tady mohlo přijít za nebezpečí, trpaslíci a tady tyhle ti, co to je, Baston. Nebo Artois a tak dále, tyhle si různý frakce, možná by z toho přišli i nějaký zelenokošci, jestli tudy má jdou, nevím, těžko říct. Každopádně jsem si tady chtěl postavit, kde to máme, tady to máme, jsem si tam chtěl postavit, tohle, to by se tam docela hodilo, vzhledem tomu, že to se nikam neupgradeuje, říšská pevnost, můžu pak verbovat říšskou gardu. Potřebuji teda zbrojnici, tu myslím, že nemám, zbrojnice se verbuje, kde se dělá, ale prdlajs, zbrojnice je, co je zbrojnice, kde je zbrojnice? Zvěřinec, slévárna, inženýrská dílna, kasárna, tady není zbrojnice, tady je zbrojnice, kovář, jo, tohle je zbrojnice, jasně, tak to postavíme v hlavním městě, to postavíme v Aldorfu a dobře, to jsou plány tak do budoucna, který do příštího dílu zapomenu. Ale proč ne? No a já myslím, že se pustím tady do Sigmarova obrovského válečného kladiva. Abychom ze Sigmara udělali trošku větší mlátičku. Sigmar ale bude potřeba do něj taky něco investovat. Tohle je dobrý, to je tak moc dobrý, že zatím, ne, dáme mu, nefritový gryf, to jsem si ani nevšiml, a ochrana odolnost vůči střelám, to je takový jako, to skoro nikdy nedávám, protože mi to přijde absolutně nepotřebný, nebo nikdy se mi nestalo, že by mi zasypávali hrdinu střelama, nějak jako extrémně. Abych musel investovat do toho body. Teď přemýšlím tohle, což podpoří zase naši armádu. Ne, chci vidět tohle. Uvidíme, jak to vypadá. Otovi bude pořádný ohnivý mág. Takže ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky v dosahu, působí pouze plášť ohnivé kaskády, jasně, takže to je buff v podstatě, to je pozbuzení, 36 průrazné zranění, obrana v boji zblízka, průrazné zranění, tak to by bylo dobrý na jízdu, spíš asi kterou nemáme. Ruinův meč, můžeme podpořit některý z těch kouzel, plus 12% zranitelnost ohně, no, to je to kouzlo, na který jsme koukali minule, že bychom dali to a pak teprve tohle. Pasivní schopnost rozmíchání. Počkejte, pasivní schopnost? Dosah působení. To je pasivní schopnost. OK, tak jo, toho jsem si nevšiml, anebo jsem na to zapomněl. Počkej, ono se odkliklo kolo.
Ne, kolo neproběhlo. Jak to, že... No aha, je... A tohodle jsem měl označenýho, proto on se mohl... Já už jsem si myslel, že se to nějak zabagovalo a že jsem se mohl hejvat s tou armádou. Ty bláho. Ach jo. Co pak chcete, trpaslíci? Vyhlásit válku. Tato frakce ti vyhlásila válku. Cože, Karak Norn? Trpaslíci, proč mi... Postoj spojence vůči... Oh, shit. Povolat na pomoc spojence. Máme Paravon. Paravon je kde? Paravon je tady. Ty jsou hnedka vedle, ty bys s nima mohli válčit. Jak je na tom Paravonu? Vidím tady někde sílu. Sílu jejich armády. Proč tady nemůžu vidět někde sílu armády? Do prkínka. Proč? Všichni mi teďka vyhlašujte... Na tvou stranu se přidává pouze Talabekland. No, to je mi jasný, že ten Paravon nechtěl. S kým? Tak Brok Železňák válčí se Styrlandem. A oni válčili i s Talabeklandem, to znamená, že... Ne, to až teďka, oni válčili se Styrlandem. A oni útočí na mě, protože já bojuju se Styrlandem? Jakou to má logiku tohle? To jako nemá žádnou logiku. My musíme rozšířit naše území. Tak, už konec kola. Musíme rozšířit naše území. Hele, verboval on něco? Neverboval. Vyléčil jenom. Nemá prachy. To je dobře, to je dobře, to je dobře. Zautočíme hned. Mimochodem, žádná nová pojmenování nebyla, respektive ono je to stejně jedno, protože všechny jednotky jsou pojmenovány. No. Hele, Talabakland útočí na hlavní město Styrlandu. Což je trošku škoda, protože jsem ho chtěl zabrat já, no, ale tak budíš. Možná bychom pak mohli vytvořit konfederaci s Talabaklandem, případně z nich udělat vazaly, což by taky nebylo špatný, protože... Pokřivený měsíc v našem Let's Play za Zelenkošce byl docela dobrým vazalem. No do prkínka, tady ty dvě armády. Boky Rudá Sekera a Brok Železňák. Dvě obrovské armády, které můžou přijít buď to odsud, anebo odsud z jihu. Tak to je docela špatný. To je docela hodně špatný. My asi začneme šetřit. Teďka nic stavět nebudeme. Zaútočíme okamžitě na Nuln. Sigmar is with us, ale my nemáme žádný oblíhací ty. Takhle to bude stačit. Pět kol je strašně moc. Pět kol nedáme. My musíme našetřit co nejvíc peněz, abychom si mohli pořídit novou armádu. Protože tohle... Je fakt nesmysl. A nebo musíme se pokusit nějakým způsobem s nimi uzavřít mír. Shit. Erární pěchotní zbroj. Zbroj plus 10 pro říšskou pěchotu, kromě velkých mečů. To není špatný. Erární zbraně. Tohle je dobrý. Nejlepší obrana je útok, takže lepší zbraně. Nám se tedy postavil kovář, takže máme vylepšení. Veřejný pořádek. Pořádek je na tom docela blbě, hele. Teďka trošku. To mi sebere všechny prachy, já nebudu mít pak prachy na postavení. Postavení další armády. Musíme šetřit. Jsem zvědavej, co ty trpajzlíci teda. Oh shit, oni mají ty podzemní. Ne! Ochland. Stěhování národů k našim hranicím se přiblížil národ, který se dal na pochod o žádej útočiště před hradbami zvenčí. Necháme je projít na naše území. Veřejný pořádek minus 3 všechny provincie, no. Náklady na verbování jednotek všechna vojska minus 10%. To by nebylo špatný, akorát minus 3 provincie. Shit. Veřejný pořádek. Možná si to můžeme ale dovolit teďka ještě. Dobře.
Musíme naverbovat novou armádu. Tady ale ne. A šlechtice. No. Konfederaci. Nemůžeme vytvořit konfederaci. Nemůžeme v rychlosti vytvořit konfederaci s Talabeklandem. Ne. Nemůžeme. My jsme tak dlouho a opatrně budovali vztahy. Až se ty vztahy úplně pokazily. Karak Norn je silnější než my, což je docela blbé. To nás nemůžou tady se na tom našem malém písečku hezky nechat tady bojovat nás v klidu úplně. Teď já možná... Já možná asi uzavřu mír s tímhle. Charismatický flegmatik, ctihodný, šlechtic nerozhodný. Arcilektora asi vezmeme. Co má za schopnosti? On by měl mít ty kouzla nějaký, ne? Nebo nemá? Co má vůbec všechno? Nějaký... Jo, tak to je v podstatě Volkmar. To je Volkmar. Granhammer of Sigmar, to je Volkmar. Co tenhle šlechtic? Ctihodný. Lord. Pegasus, Gryfon, OK. To je prostě bojovník tohle. Rally troops, OK, slot vojáky. Quartermaster, proč? Ukazuje se, se neukazují ty bonusy tady, co to bych musel kliknout na to přímo. Tak otázka, šlechtice. Ten šlechtic by byl asi fajn. Asi vezmeme ctihodného Dolfa Knarhelma. Nebo Kolta. Dolfa nebo Kolta? Vezmeme Dolfa. Vezmeme šlechtice, ať máme. Tak, každý další navrbaný šlechtic zvýší náklady na udržování tvé armády o 2%, to je bomba teda. Celkové náklady na udržování tvých vojsk by si měly zvýšit odhadem na 277, okej. Okay. Tak. A naverbujeme jednotky. Můžeme naverbovat dvě proslulé jednotky. To bude ale stát peněz. S tyrlandskou pomstu a stříbrný kulky. Stříbrný kulky bych naverboval asi. Puškaře. Hej, o. Au, já musím potvrdit. Ještě musíme potvrdit. No a pak zřejmě budeme muset naverbovat nějakou pěchotu. To znamená tak... Ne, počkej. Dva regimenty kopíníků, dva regimenty šermířů a zbytek příště asi. Dobře. Tak. Okej. Okay. Naštěstí on postoupil prvé se slabší armádou, ta by nám teďka neměla dělat problémy. Averland, do prkínka. Dělá nájezd ještě. To je jasný. Dobře, tak o to jsme přišli. On to celý vyplenil, ne? No. To zničil. Co zase, Kislev? Ukončili s tebou dohodu o neutočení. A tak to neznačí nic dobrýho. To neznačí nic dobrýho. Nájezd, Wissenburg, jasně, srovnáno se zemí, jasně. Tak, diplomacie, Averland. Mírová smlouva. Jsme silnější než oni, ale já si teďka nemůžu dovolit bojovat se třema národama najednou. Dokonce se čtyřma ještě, když budeme počítat Wissenland.
Já jim nechci dávat ale peníze. Kolik já mám peněz? Je to tady někde ukázaný? Tady to není někde ukázaný, co? 3200. Nějakých 600, kdybych jim dal. Platby 600. Nevyžádat. Nabídnout platby. Nabídnout platbu 600. OK. Furt nižší. Už 620 dokonce. Furt nižší. Tak nic. Dobře. To nemá cenu. Dělej nájezd. Můžeme my verbovat a pochodovat zároveň? To znamená pohnout se třeba... Co já potřebuji ještě naverbovat? Kolik toho já potřebuji naverbovat? No spíš kolik si toho můžu dovolit naverbovat? Ještě tak 4 regimenty si můžu dovolit naverbovat, abych zůstal lehce v plusu. Naverbujeme možná ještě nějaký střelce z kuše a pěchotu. Dva regimenty střelců z kuše. A... jeden regiment... halapartníky bychom mohli, ale ty mají hodně tyho toho. A zase jedny šermíře a zase jedny ty... kopíníky. Nebo flagelanty, že bychom vzali. Dva regimenty ještě flagelantů. Dva regimenty flagelantů, dva regimenty střelců z kuše. Dobře. OK. Zkusíme to takhle. Nechat čtvrtinu pohybu, jestli budeme moc ještě verbovat, což myslím, že ne. Ne, můžeme. Soka. OK. Dobře. Ale když se pohneme úplně, tak nemůžeme, že jo? To teďka nevadí, já se můžu klidně pohnout, protože to naverbuju příště, spíš. Ne, můžeme, furt můžeme. OK. Můžeme furt? Dobře, tak se můžeme hýbat a verbovat. Ale nemůžeme verbovat a hýbat se. To nemůžeme, ale můžeme hýbat a... nebo jo? Já myslím, že se nemůžeme... Proč jsem myslel, že nemůžu se hýbat, když verbuju? Dva regimenty... střelců z kuše a dva regimenty flagelantů. Jo, to by mohlo být dobrý. Tak. No. To je nechutná armáda. Ale refuse. Máme dvě oblíhací věže, no. To je... je málo. A to je další věc. My, jestliže budeme obléhat tohle sídlo a dobijeme ho, tak budeme mít ztráty nějaký. Já očekávám tak čtvrtinový až třetinový ztráty v té armádě. Ale vzhledem k tomu, že jsou tady dvě velké armády na cestě, tak si myslím, že si to úplně nemůžu dovolit. Já mám nějaký pocit, že on... Hej, já vidím ten dosah jeho. Já vidím jeho dosah. Který na mě úplně nedosahuje, což je dobrý. Teoreticky. Takže byl by dobrý, kdyby se pomlátili mezi sebou. Ale pokud se přiblíží ještě blíž, tak já se stáhnu a zase přestanu obléhat. Jo. A je, upíří hrabata. Ne, co za zvoní? Ukončili jste... Konfederace trpasící z Baragvar. No tak to je bomba. Neklid chaosu na severu. Jasně, chaos se vytváří. Vřeštící stáda se blíží. Cože, bestie se objevily? Když jsme je zničili? Jsou to kopy... Kde jsou bestie? Co to bylo za zvuk? Co to je? Hrabata se zabrali s něm? What the fuck, oni se blížejí tady z východu. Ale brutálně. A možná nebudeme mít problém s Averlandem, protože se o ně postaví hrabata, ale problém je, že budeme mít problém se všema ostatníma. Se všema trpaslíkama. Ach jo. Můžeme si dovolit s někým ještě obchodovat. Máme s někým možnosti obchodování. S kým máme dobrý vztah ještě? S Karakzif
asi Flynn, což je zvláštní vzhledem tomu, že jsou poměrně blízko nás. Jakože my jsme tady a oni jsou hnedka tady a my s nima nemůžeme obchodovat. To je zajímavý. No, ale můžeme obchodovat s někým ještě jiným, třeba Kislev. Kislev teďka zrušil smlouvu. Nízká šance, ale proč ne? Dobře, to nevyšlo. Zkusíme Marienburg. Teď ještě by se... Ještě Marienburg by se mohl přidat k válce proti nám a já to můžu asi rovnou zabalit pak v tom případě. Ta asi nevyjde. Šance nižší znamená zřejmě automaticky nulová. Hele, máme obraný... Máme obraný? Máme dohodu o neutočení s trpaslíkama. Oni nechtějí obchodovat s mým clem? My nabízíme takovou výbornou surovinu, jakou je clo, a oni s tím nechtějí obchodovat. To by člověk teda se podivoval nad tím. No. A víc toho verbovat nebudeme, protože a poněvadž bychom byli těžce v mínusu už. Takhle to stačí. Ale trpaslíci se stáhli, už je nevidím nikde. Takže my můžeme... Absolutely not. My můžeme krásně pokračovat v obléhání. Jak on se jmenuje? Dolf je zahnal. Zalekli se Dolfa a já jsem se tady teda teďka zalekl tohodle, protože tohle je docela brutální, to rozšíření těch, co je to on co za frakci? Schwarzhafen. Fucking hell. A je, fuck me. To se vyvíjí docela brutálně teda tady ta. Bláhová ješitnost říkají, že se opájí svými vítězstvími, že prý věnuješ víc času stavě pomníků na počest daných bitev, než zprávě říše. Říkají, že jsi bláhovec. Ty, kdybych aspoň něco stavěl, ale já nemám peníze, abych něco stavěl. Náklady na verbování jednotek minus 25%, to je krásný, velení plus 6. Uvidíme, kde je tady bláhovec. Trocha pokory neuškodí. Verbovat nic nehodlám, takže to je mi na nic. Tak tohle to. Co teď? Co je tohle pro boha? Kmen rudorohů. To jsou bestie? Talabekland je na tom docela blbě teda, abych pravdu řekl. My budeme pokračovat v obléhání. Má cenu. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Oh shit, oni zničí Talabekland. A nebo dobijou Wurtbad. Ty bláho, ty tam, to je bitva čtyř armád. Tohle je bitva čtyř armád. Ty kráso, tak to je masakr. To je masakr. Wurtbad, no ten, ty obránci tam musí být totálně úplně v háji. Ale úplně v háji. Tam stojí na těch hradbách, na tom ochozu. Koukají se kolem sebe, kolem toho svého města. Tady na jihozápadě přitáhli bestie z lesů. Z východu se z ničeho nic vynořila obrovská armáda nemrtvých a upířích hrabat. A ze severu na ně zautočil Helmut Feuerbach. Ah, ty kráso. Mohli bychom se tam přidat, ne? Co vy na to? Oh shit, Marienburg. Ne, počkejte, to je jich, jo. Počkej, Marienburg se roší. Oh, oni jim sebral. Oh. Jsem nějak nedával pozor. Oh, okej. Okay. Já si nemůžu teďka moc dovolit nic stavit vzhledem k tomu, že nemám příjem. Nemám příjem, protože nemám peníze, že jo. A mám moc velkou armádu, která měla zastrašit trpajzdiky, což se povedlo.
musíme dál prostě, musíme dál, musíme vyčkat, vydržet, asi to příští kolo už by... Oh, co to mají za armády? Co je tohle zase za frakci tady? To je Kislev? Ne, ten Kislev. Co je tohle nahoře za frakci? Ostermark. Hele, hoši, tady, vy, vás pět, nemohli byste se mezi sebou domlátit a já bych tam pak přijel a všechny bych vás dorazil? To by bylo fajn, to by se mi líbilo. Víte? To battle. Budeme battlovat? Budeme battlovat asi. Sice by to bylo lepší to dát automaticky, ale aby byla nějaká battle, tak dáme nějaký battle. Tedy bitvu, battle, to je takový blech. Ještě jak je to počeštění, battlovat. Tak. Zajímavě rozdělený. Spojenci nám přijdou přímo do zad. Máme 4 teda oblíhací věže, máme jedno beranidlo. Myslím, že útok na jednu část toho města asi bude stačit. Pošleme vojáky na hradby. Beranidlem prorazíme bránu a pak tam pošleme jízdu. Samozřejmě můžeme už pak pojmenovat i tu armádu toho našeho druhého, toho Dolfa, protože tady máme spousta pojmenování, nějaký flagelanti tady jsou ještě z původních prvních dílů, nějací, co tady je, kušníci tady jsou, Sigmarovy šipky, ocelový meče, z těch flagelantů jsou tady Lotrandova banda, sebevrazy, pak šermíři, Volkmarovi přívrženci, kopíníci se štíty, se sebevražedný oddíl, sekáči hlav, šermíři a kopíníci Bambasova legie a Lotrandova banda, ty bláho. To jsou regimenty. Zkusíme štěstí, snad nám bude přáno. Je nám přáno. Dobře. Tak. To je docela hezký. Aha, oni přijdou odsaď. To je zajímavé. To je docela hezký město. No to je konečně nějaký takový jako hezký město. To se mi líbí. Ty balony teda nevím, k čemu jsou úplně. Ale to je teda hezký město. Ty kráso. Ta socha. Mazec. Tam je taky další teleskop. To město je hodně velký teda. Ale dobýváme jenom část. My to rozmístíme. Jak my to rozmístíme? My to rozmístíme asi tradičně. Hele, ty věže jsou pěkný. Hezčí než bestii nebo než zelenokošců. Jen teda jednu věc jsem nepochopil. A to proč mi ta hra dala flagelanty do oblíhacích věží. To jako vážně? Dá se to? Já to nechci posrat. Ale tady je jediná možnost a to dát odhodit obléhací vybavení. To je hezký, že tam popsali, že to odhodí své, má být své, teda ne tvé, své stávající vybavení, ale co to znamená, jako odhodí a to vybavení v háji, nebo do toho vybavení může vlít zase někdo jiný? No zkoušet to asi nebudeme. Počkej, já jsem si ještě nikdy neprohlídl, to je hezký. No, dobrý, no tak tam pošlem flagelanty, no, to je bomba teda. To jsem tam chtěl poslat tady šermíře a kopíníky nějaký. No, tyhle šermíře. Nic, hele. Počkejte. Tak, posuneme to. Vy půjdete tam, kde bude největší vřava a to bude tady. Protože na vás budou točit ze dvou stran a je to střed. Tam to bude nejdrsnější. Může se to posunout? No ale jako úplně... To ovládání...
Zdá se být ti... No. Dobře, to by bylo. Tak, nejslabší tyhle flagelanty, no v uvozovkách nejslabší, ono jich je nejvíc teda z těch dvou a jsou to ještě proslulí jednotky. Tak je pošleme sem. Tyhle flagelanty pošleme semhle a tyhle flagelanty pošleme semhle. Tak. Šermíři vedou útok beranidla. To je úplně šejdrem, tak to už je lepší. Druzí šermíři budou následovat tyhle šermíři budou následovat flagelanty. Tyhle šermíři budou následovat tyhle šermíře. Tyhle šermíři budou následovat tyhle šermíře. Možná jsem tam mohl dát to, místo těle z těch šermířů tam dáme kopíníky a tyhle kopíníky dáme semhle a tyhle armády pak můžou jít za nima. Otázka si je nechat v lesi skryté a pak je vyslat až. Necháme zatím skryté. Ty jednotky. Ty dva další oddíly. Tady máme ještě jedny kopíníky, no ty jsou takový na dračku. Ty jsou takový jakože běh. Ne, tak ty tady necháme a tyhle pošleme, ty musíme poslat už. Dobře, banditi, vy zůstanete tady, střelci, vy zůstanete taky tady. I fear nothing, to je nothing, nothing, to je dobře, protože se ti to bude hodit, tak. A jízda zůstane taky skrytá, aby na ní nestřílely náhodou ty věže, jo. A pak, jakmile se probujeme skrze bránu, tak vyrazí. Dobře, dobře, dobře. Ahu. Ahu, ahu. Útok, útok, útok. Tak. Vyšleme naši druhou vlnu. Dobře, dobře, dobře. Co se tady nachází? Nějaký halapartníci, ty věže budou docela nechutný. Ty nám asi dají zabrat. Tak, ale tahle část je absolutně nebráněná, zřejmě teda, nebo tam ještě nevidíme aspoň. A sem dorazil Dolph. Dolph Lundgren sem dorazil, což je super. A může se okamžitě posunout dopředu. Řekl jsem, okamžitě se posunou dopředu. Tak. Armády postupují. Štíty nahoru, chlapci, štíty nahoru. Au, ty možíře nám. Au. Au, no, prkínka. Smrtící banda to dostala. Hoši, vstávat do boje. Běžíme. Běžíme. Běžíme, běžíme. Ak. Běžíme. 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 Ne, katapult. Jo. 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 Úplně jsme zapomněli na katapult. Dělejte, dělejte, dělejte. Zautočte. Ready to war. To war. OK.
Ne, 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 proč jsou první... Ježíš, oni tam přesunuli regiment do Prkínka. Tak, honem, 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 honem. Ne, tebe nechci a vy půjdete sem. Tak. Tady ty to, kdo to tady schytává, sakra? Ty tam byli dlouho sami. Smrtí, no, smrtící banda to tam schytává. Hoši, vy máte útočit? Kdo je tak neschopný? Palcáty pomsty. Absolutně neplní rozkazy palcáty pomsty. Si dělají, co chtějí. Rozervaný duše tady bojujou proti šermířům. Výborně. Na Češ pošleme koho? Daškého přívržence. Aby se zkusili probojovat sem, ale to asi nepůjde. Daškého přívržence, aby tam pomohli. Tady to je hodně špatný. A musíte zautočit na něho. Palcáty pomsty, zautočte sem. Sem, onem, onem, honem. Dělejte nahoru, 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 nahoru. Hrdinové, nahoru. Ne! Počkej, on nemůže, on má koně, do Prkínka, on má koně, já jsem na to úplně zapomněl. A on má koně. Kušníky. Kušníky vyslat honem. Jízdo, připravit se. Legie oštěpu se musí taky zapojit. Tak, jak to vypadá tady? Tady už se leze nahoru. Dolfe, musíš okamžitě. Šup, jdeme, jdeme, jdeme. Tady to bude chvíli trvat ještě. Už tam máme hrdiny nahoře. Jo, máme tady hrdiny. Tak, ohnivá koule, počkej, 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 to si musím vybrat, protože tady to je takový nepřehledný, že si zabiju půlku svý vlastní armády. To je posílení, že jo? Jasně, to je posílení. Nemůžu... Máme takhle posílení. Posílíme vrabčáky a smrtící bandu. A to by mělo pomoci. Já to nemůžu dát na hradby? Já to nemůžu dát na hradby. A je tam, tam jsou naše jednotky přede mnou? Moc ne, nevadí. A, zásah. Brány byly zničeny. Jezdci apokalypsy. A hlavně Volkmar. Nice. Volkmáre, zabij Ebena. Jestli apokalypsy už jedou. Kušníci, udělejte jim místo. Pěchota. Pěchota dovnitř. Šermíři, kdo to tady schytává? Palcáty pomsty. O, brutálně. Oni nezdrhají totiž, to je totiž... Dolů, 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 palcáty pomsty, dolů. Empire endures. Dolů, dolů, dolů. Zkuste zautočit na ně. Zautoč na ně. Kde jsou ty? Kde jsou palcáty pomsty? Ah, tady. Fuj. Na ně, jezdci. Au, jestli apokalypsy to trošku schytali. Ale nevadí. Oh, masakr. Kušníci to tam začali pálit. No, odolávali docela dlouho. Na těch hradbách. Ale partníci a takhle, no, to tam docela řešili.
Ztráty jsou velké, zvlášť mezi flagelanty, kteří jaksi neustupují. A kdo ještě měl velký ztráty? Tyhle kopíníci tady. Dobrý. Podíváme se pak na to podrobněji. Rozhodné vítězství. Ohnivý drak achievement. Co je ohnivý drak? Způsob jednotce vyšší zranění v důsledku její nízké odolnosti proti ohni. Okay. To je teda achievement jako... 107! Wow, 107. 90. 4. 7, 2, 13, no vy jste se neúčastnili, 0 jenom, wow, 0, nikoho nezabili, 90, palcáty pomsty tohle. Ti šermíři taky no, ty se tam v podstatě taky nedostali. Na těch hradbách se strašně blbě bojuje, protože oni nejsou schopni to obejít nějak, ty regimenty. Co to tam přetahuje vlastně regiment o regiment a... Takové nešikovné. Kolik jsme ztratili? 480 nějakých. Hmm. 380. To je jinak hrozný. Bude muset nějaký regimenty pospojovat a vytrénovat nový, ale tak budíš. Koukám, že se to zase extrémně dlouho verbuje. Nevadí. Verbuje, loaduje. Ty vole, já už blbnu fakt dneska. Loaduje, nahrává, takže... My už to stejně trvá strašně dlouho ta epizoda, takže to utneme. Já vám teda prozatím moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Eddie Total War Warhammera z Let's Play za říši. No a my se uvidíme zase někdy příště, kde se podíváme na to, co bude následovat. Tak čau.